Dámy a pánové, mý milí závisláci, jsme zpátky s ochutnávkou Jindrova tvrdého života středověku. Není to nic jednoduchého pro Jindru procházet tímto obdobím, protože žijeme momentálně v Ratajích, kde nejsme zrovna moc vítání, nebo spíš my celkem ujdem, ale naši skaličtí spoluobčané, které uprchli před válkou, moc vítaní nejsou. A tudíž chceme uklidnit ratajský lid s tím, že skalickým najdeme trochu tý pomoci. Protože náš pan Richtář se rozhodl, že chce od nás, aby jsme přerozdělili práci mezi naše občany skalický. Tudíž my se na to vrhneme a podíváme se, jak mu můžeme nejlépe pomoci. Protože by se tu před Richtářovo domem měli objevit nějaký ty naši spoluobčané, kterým my potřebujeme rozdat nějaký ten job, aby kurva přestali dělat bordel. Co se tady rozebírá? Koho to probírají? Nevím, nějak to nedořešili, anebo řešili už předtím, než já jsem přišel. No jo, nicméně máme tu ty osoby, vypadá to, že tu je docela zajímavá sešlost. No tak zjistíme, který z nich kdo co umí. God be with you. No, já tebe taky vítám. Kdo pak jsi a co potřebuješ za práci? You're interested in carrying water? I am. It's about time something good came to decent folk. I agree. Now, I'll ask you a few questions. What? But I want the work and I deserve it. Keep your questions for good for nothings. Cože? Jak jako já si tu práci zasloužím? Jak já můžu vědět, co ty jsi zač? Já potřebuju nejdřív nějaký ty odpovědi. A pak, než vyřknu nějaký ortel, tak vás musím pořádně prolustrovat, abych věděl, co si o vás mám myslet. What makes you so deserving? How did you make a living before this? I was the owner of a mine. Well, I had a lease on it. But in our line of work, it amounts to the same thing. The chief, eh? But have you ever hauled a bucket of ore up a hill? There's no hill in a mine. Just a shaft with a winch. Aha, a ten bude trochu nafrněnej, mám takový pocit, zdá se mi. Co si myslíš o nošení vody, frajere? It's hard work carrying water. So is taking care of a mine. It's not quite the same thing, is it? You need brawn to carry water, not brains. I wasn't born a mine owner, you know. I've done my share of hauling. There's also the option of, emptying latrines. Are you trying to insult me? That's no job for a decent Christian. True. That's why it pays double. Double, hey? Well, that's not bad. But, for a man of my stature, no doubt there are more needy souls. Double. Zajímalo by mě, proč spousta lidí, kteří jsou plešatý, mají takovou tu černou tečku tady uprostřed hlavy. To by mě fakt zajímalo, ty vole, je tam něco jebnulo, nebo je se jim tam vysral pták, nebo jako, ty vole, proč tam je ta tečka? How are you holding up in Ratoy? Not too well. I've tried offering my administrative abilities at the rat house, but the bailiff treats me like a peasant. He's not an easy man to deal with, true enough. But if you show him what you're capable of... Well, if he gives you a chance to show him... And the bailiff complained he couldn't get a word out of you. I refused to talk to him. Last time I did, he was vulgar, shouted and threatened to whip me. And then he comes and interrogates me. Well, I can't see how that would put you off him. No, vypadá to, že tenhle ten díl bude hodně kecací, protože ty vole, než to s nima všechno proberu, s těma lidma, co tady stojí. What would you give me if I put in a good word for you? So that's how it is it? An honest person can't get a job, only one who'll stoop to bribing. Come now. I just want to help, but I'll have my job cut out persuading the bailiff to take you. All right. I don't have anything, but I know the armorer in Sasau. And he'll give you a good price if I have a word with him. To já rozhodně žádnou slevu nepotřebuju, protože já mám peněz. Nah, no good.
I already know enough blacksmiths and armourers. You'll have to do better than that. I've nothing else to offer. Take it or leave it. Okay. Takže mám takový pocit, že máme prvního adepta na to, aby nosil hovna. Aby vynášel rajony pro pány z Ratají. Každopádně Tonka, co ty si zač? What are you here for? Co já tady? Ty snad tady něco ode mě potřebuješ, ne? What do you want? I want to work. And I heard you're the one in charge of giving out jobs, not the bailiff. It's true. Do you know how to cook? If you know how to make food for nobles, then I might have something for you. Where would I learn to cook food for nobles? I want to carry water. But Alex has already picked people who want to carry water. He didn't ask me though, so I came here myself. Aha, takže já bych vlastně mohl dát tu práci i ženský. Oh. Oh, počkej. Tohle není práce pro ženskou, jako proč by to nemohla být práce pro ženskou? Vím, že je středověk a emancipace ještě úplně nenabyla platnosti, ještě ji nikdo nezařídil, ale... Look, I already have more people than jobs. You're a bit late. But I really need a job. Well, so does everyone else around here. None of them has a husband on his deathbed. Ježiš, no, tak tohle to je tvrdý. He's dying. He's badly wounded. So poorly he's been in his bed for weeks. Unconscious most of the time. Sorry to hear it. I already owe the apothecary a small fortune. And he won't lift a finger for us now. Oh, no, já nevím, já kdybych mohl, tak já bych jí třeba dal klidně peníze ze svýho, protože já jich mám fakt tolik, že jako... Když jí dám, já nevím, 100 grošů, tak mě to z toho určitě nezničí. Tyhle, když odevzdávám tyhle 200 grošů za to, že jsem něco provedl, tyhle, tak nějaká 200 pro někoho, kdo je potřebný, tyhle mě už nevytrhne. What did you do in Scalitz? I was at the silverworks, roasting the ore and washing it. My husband was at the smelter. Oh, Christ, things got very ugly there. I suppose that's where your husband was wounded? It's a miracle you managed to drag him all the way to Ratai. What else could I do? Leave him there? Hele, jestli ho dotáhla frajerka, ale ty vole z Ratai, teda ze Skalice až sem. Ty vole, tak ta ženská musí mít ale páru. Alright. I'll think about it and talk to the bailiff. And you'll tell him to take me, right? May the Lord watch over you. Okay, jako já bych ti hrozně rád pomohl, Tonko. Hrozně rád bych ti pomohl. Nazdar, víte. Good health to you. Are you here on account of the water carrying? Yes, I am. My name is Vincent. Nice to meet you. I'll ask a few questions and we'll see. All right? Fine. Ask away. What did you do before this? I work for my father. Doing what? Who's your father anyway? He was Moimir. We had a farm near Scarlet. Really? His farmhands came to the tavern a lot, but I never saw you there. I don't go to taverns. Aha. So you're probably here about carrying water, right? Aye. I want to carry water. That's all? You've nothing more to add? That's what's needed, ain't it? To jsem úplně jako nepochopil, proč se ho Jindro ptal jako bez ničeho. How are you holding up? Well, I'm alive. But I miss my father. And the farm too. But Ma says there's no use dwelling on it. Life must go on. To je správný. To má docela frajerskou matku. Když říká, že se musí prostě něco dělat. What happened with Bailiff? He couldn't get a word out of anybody. I don't know. I didn't talk to him at all. Okay, myslím si, že víte, jako za prvý on není úplně jako co by, že by to potřeboval. Na druhou stranu zase vypadá to jako docela slušný kluk. That's enough for now. Good luck to you. Good people, come up close and have a smell. My respects to you. Takže. You're one of the people interested in work.
Well, Alex told me that I'm supposed to ask about a job carrying water. That's right. But first, I'll ask you a few questions. You are... Peter. But everyone calls me Rock. There was more than enough Peters in the mines, and not just in the mines. So... At the mines? So you're a miner? That's right. I worked in the East Shaft, and I hope I'll be working there again. Now that I think of it, have you heard anything from their lordships? When will they open the mines again? No to absolutně netuším, kdy chtějí doly otevřít. Ale... I have no idea what their lordships plan to do about it. All right. I just thought you might have heard something. No. There's one more option. Carrying shit. What? For the knacker? It's a job. But what would people say? I need money badly, but I couldn't go back to mining after that. Proč by ses nemohl vrátit k horničení? But it would be twice the pay. The money would help, true enough. What about afterwards? I don't want to be carrying shit all my life. Ale teď někdo neříká, že budeš muset tahat hovna už furt. It won't come to that. So Radzik will surely take care of things when he returns home. He won't forget the sacrifice you make. I'm glad to hear that. If that's how it is, I'll even carry shit. Okay, takže máme prvního. Prvního, kdo bude klidně nosit i výkaly. What would you give if I put in a good word? Sure. If I put in a good word. But I haven't got a pot to piss in. I lost everything. Oh? What kind of opportunity? I heard about it at the mine. Before Scarlet was raised. So, what did you hear? They found something they wanted kept a secret. There weren't any rumors about a silver scene, but what else could it be? The punishment for stealing the king's silver is hanging or burning at the stake. I know, but you can't be burned for stealing silver nobody knows about. Okay. That's enough for now. Jako jít do dolů a sehnat si tam nějaký to stříbro, proč ne? Každopádně ty vole, to už je tady jenom jeden, jo, ještě tady je jeden. Jesus Christ be praised. Jo, buď pochválen Ježíš Kristus. You hear about the water carrying? I can haul water all day long. So, do you want the job? There's plenty of other folk that will take it if you don't. I do. I want it. What do I have to do? So tell me, what was your trade before? I was a miner, then a farm laborer, then I was a servant, then I fled from Skullets and ended up here. Quite the factotum, aren't you? Was none of those jobs good enough for you? I liked them all, but they were always sending me to do something else. Pickman, they'd say. Leave this and go and do that. Počkej. Pickman, that's your name. Actually, my real name's Vassil, but they call me Pickman. Is that German? No. It's from when I was in the mines, digging with a pick. So you're keen on carrying water? I've been keen on it since I got up this morning. And you had another job before this morning, or what? No. I was just joking. No, já mám pocit, že tohle nebude úplně jako pracovitý týpek, ty vole, když vystřídal takových jobů. Besides water, you could carry, you could empty latrines. What? Carry shit? That'd be a new one for me. No, it's not a thing I'd go around boasting about. No to asi ne, no. Každopádně that's dobrý. So... We're agreed then? When do I start working? Look, the bailiff is the one who'll decide after I report back to him. So, I might not get the job? I'll be in the shit if I don't. Understand? Farewell. Okay, jako frére, já vím, že ty seš hrozně hrdoký práce, ale já nemůžu zaměstnat úplně všechny. No, koho tady ještě máme? Tonda!
Good day to you. What do you need? You hear about the water carrying? I am. Where do I get some pails? Hold your horses. We haven't decided yet who gets the job. I have to ask you a few things first. What for? I can handle the job. But ask away. What trade did you do before? I worked in the mines, at the winch. You've heard of Tonda the winch, right? Strong as a bull. Ah, the name sounds familiar. You were one of the new miners, weren't you? I was. I came last autumn. The winter was mild enough to work the mines, and I showed everyone I was a hard worker. So did I get the job? We're not finished yet. Are you here because you want to cap? Well, I'd rather be back at the winch. Turning it so fast I'd make everyone's head spin. But now I want to carry water at least, since there's some money in it. There's also the option of carrying, shit. Not a chance. I'm not carrying any shit around. And if anyone tries to make me, I'll break his legs. Ale frére, vole. And what if I told you that you get double the pay? Didn't I mention something about breaking legs? You did, but more money? I wouldn't be Tonda the winch anymore. More like Tonda the stench. To by si byl, kamaráde, to by si byl. Ale taky můžu udělat to, že nebudeš mít žádnou práci, frajere. To bys pak čuměl, viď? I know everything okay. I need. So, can I go carry water then? Not yet. Ale frajere, klid, jo? And he'll choose. Well, I hope he chooses me. Otherwise, I might be very angry. Mám takovej paci, cože? If you think I'm afraid of you, you're mistaken. We'll see. May the Lord watch over. Jak se uvidí? Ty vole, Tondo, vole, neser mě, kurva. Každopádně, já si myslím, že máme vybráno. Tonka půjde na vodu. Potom půjde ten Vít na vodu. A ten další. Ježiš, zase mi vleze přímo do ksichtu. Prosím tě, stůj, rychtáři. Mám vybráno. No, vybrali jsme, kdo bude nosit... Jo. Kdo bude nosit vodu, kdo hovna a kdo bude vařit. No, je to celkem jednoduchý. So, how do we do this? Do I just give you their names or should I send for them? Just tell me their names and whether they should carry water or something else. Don't worry, I'll send for them. No, mám takový pocit, že Tonda Rumpál jako největší, ty vole, namachrovanec, co má, vole, svaly, vole, ze železa, který tvrdí, že se ho mám bát, že mi rozbije držku, tak tomu práci nedám žádnou, protože ten si ji rozhodně nezaslouží. No, co tady máme dál? Vít, syn Mojmíra, ten by mohl nosit vodu. Petřina, ten by mohl nosit taky vodu. Kroj Hansel, tak ten dostane samozřejmě nosit hovna, protože ty vole, takhle namachrovanýho týpka, který si myslí, vole, že sežral šalamounovo hovno a je nejchytřejší a namachrovanější, tak ten půjde pěkně pro hovínka. Tak, takže máme. A ten teďkom ty Vojcek Kutná, ten vůbec nevím, protože ty vole, to je takový blbeček, který vole asi makat nechce, no, tak jako... Tomu dám spíš nosení těch hoven, protože ten u toho stejně nevydrží. Tonka bude nosit vodu. Antonia. What? A woman? Yeah, is that a problem? You never said it had to be only men. I didn't, but I kind of assumed it would be clear. It's a long walk with a heavy load, man's work. No, já si myslím, že ona to zvládne, protože ty vole, jestli dotáhla svýho chlapa ze skalice až sem do Ratají. Ty vole. She can handle the job. Have no fear. Let's hope so. You'll have to answer to me if she can't. Where do we put her then? Další věc je, že oni tvrdí, že jako je to ženská, není to práce pro ženskou. Proč by teda nosila jako vodu? Ty vole, až se podíváme k bráně Ratají, tak uvidíš, že tam s těma vědrama
chodí snad jenom ženský, pro boha. To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? No, Tonda Rumpál teda nic. Petřina, ten půjde taky na vodu. Peter, Rock? Didn't he get into a fight and injure his arm? Well, what should he do? To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? Pak tady máme samozřejmě Cornelius. Kroj Hanzla. Ah, Cornelius. I had him here once looking for a job. Where do you want to put him? I'd like to see him with buckets of shit. Jo. Určitě by mu to šlo s hovnama. Carrying shit. Good. One person for this job. Next. No, máme tady potom už teda jednoho pro vodu a jednoho pro hovna. Takže Vojcek Kutna, ten u toho nevydrží, takže ten půjde taky pro hovna. Pikmin. Pikmin. I hope he doesn't have a history of pickpocketing. No. They call him Pikmin because he worked in the silver mines and he was very keen with the pick. So much so he managed to chop off two of his fingers. Well, he can't do too much damage with a bucket, I suppose. Where do you want to put him? Carrying shit. Good. One person for this job. Next. No, pak tady máme Vincent. Vita. Mjolnir's son. Vincent? Never heard of him. What do you think he should do? No, ten půjde pro vodu. To carry water. So we have one person to carry water. Who's next? That's it. Good. All decided. Now about the cook's job. Kuchařka je celkem jednoduchá, protože to už jsme vlastně zařídili, že jo? Tell me who you chose and I'll take care of it. I chose old Agnes for the cook's job. I had a job convincing her, but it was worth it. She's the best cook around. Glad to hear it. I'll have to drop in on Hagen for lunch sometime. Okay, hotovo. Samozřejmě doufám, že ratajští budou teď spokojení s tím, že moji spoluobčané ze Skalice konečně něco dělají a nežebrají furt jenom tady u cesty. Na druhou stranu té práce bylo dost málo, takže ne všichni skaličtí mají práci. Je to prostě tvrdý svět. Rozumíš, jako tady ti nikdo nedá nic zadarmo. Už jenom to, že některé lidi prostě budou tahat hovna, je strašně ponižující. No. To bychom teda měli, ale další věc je, že my jsme samozřejmě ještě neskončili. Protože máme tady ještě nějaký questy. A nedá mi to, abych nešel okrást tady tu krasavici, která má u sebe 50 grošů a myslí si, že je víc než ostatní. Takže hezky pěkně vlítnem tam. Uděláme si takovej testíček. Jestli zvládneme okrást někoho, kdo nespí nebo není absolutně zlitej. A hezky pěkně rukou šmátralkou jí vlítneme do těch jejich kapšišek a vybereme 50 grošáků. Tak kde pak jí máme? Kde pak jí máme tu slečnu, která si myslí, že je víc než ostatní? Já mám taky pocit, že tohle bude ona, ne? Jo, to je ona. Takže jdeme na to. Mary, mother of God! To si děláš! God! Boha jeho fleku! Ty mi to vždycky skurvíš! Já fakt opravdu nevím. Fleku, do prkínka, já jsem tě potřeboval, abys mi pomáhal, a ne aby si mě tady ty vole akorát... No, zůstaň, kurňa, fix him, Hergot! Co se to děje s tebou, fleku? Člověk od tebe potřebuje pomoc a ty ho jenom brzdíš, takže my teď musíme jít zase zaplatit pokutu jako idioti a těch 50 grošáků jsme samozřejmě zase nezískali. Stojí ženská do prkínka. Help! Arrest that thief! Jo. Ty vole, utíkáš asi tak jako rychle jako... Thief! Moje babička, ty vole, než... God, come here quick. Ježíš Maria, já tam jdu, prosím tě, nebo ty se nesklidníš. Dobrovolně se jdu odevzdat.
Dobrý den, pánové, prý jsem byl ohlášen jako, jako zloděj. No jo, teď já se vzdávám, vy, dva šašci. Jo, kradu, jsem strašný zloděj, ale já se jen tak nedám, frajeři. This is surely no way to treat one of Sir Radzig's men. Yeah. I dread to think what he'll do when he finds out. I didn't know that. My apologies. To bych řekl, kamaráde. To bych řekl, kamaráde, že odejdu. A nedám ti ani korunu. No, a ty huso? Běž. Jelej, běž, potřebuju ti vybrat ty kapsy. Kam jde? Pro Krista pána boha. Jelej. Ona jde zpátky do města. A nebo kam, když se tam nechala dole vědro? Já myslel, že jsi šla pro vodu nebo pro něco. No, dobrá tedy, tak my si počkáme. Jenomže tamhle jde strážnej. Já jsem čekal, že až projde tady mezi těma dvouma, že bych mohl udělat takovej malej triček, ale vypadá to, že tady ten blbeček by nás stejně viděl. Nejlepší bylo, že byla tam dole na té cestě úplně sama. Jenomže můj flek prostě do ní strčil, ona se otočila a hnedka to zblejskla. We women must stick together, mustn't we? You're a good Samaritan, thank you. Počkat! Já jej mám okrást kvůli tomu, že si myslí, že je víc než skalická. Nebo že je víc než skaličtí. Ale ona teďkom tady naší dala nějaký prachy. Tak co to ten vagabund kecá? Hele, frajere, vole, ty jsi mi lhal? Normálně mi lhal? Protože ona odevzdala svoje těžce vydřené peníze. Ale nic, my stejně ty groše vezmeme, aby jsme splnili úkol. Ale sejvovice. Okej, máme to. Jako, povedlo se to, ale na druhou stranu se mi trochu nelíbí, že jsme okradli tuhle tu ženskou, která před chvilkou obdarovala tady tu slečnu. Ale co, jako, co nám je uprdele nějaká ratajská běhna, která nás běžela ohlásit za to, že jsme zloději, kde je ten vagabund? Tam zase zdrhnul. Já se z toho zblázním. Oni furt někam utíkají. Mění pozice, aby člověk nevěděl, kde jsou. Jenomže, frajeři, já vás stejně vždycky najdu. Protože já mám takovou skvělou věc. Holy shit. Co jsi mu udělal? Ty idiote jeden. Komu já to tady pomáhám? Takovýmu hajzlíkovi, ty vole, co tady omráčí. Týpka, co seděl před ním na tý sedačce. No, samozřejmě, dej sem, další práci. Hi. There's a good widow living in squalor with us in the camp. She sold the last memento she had of her sainted mother to a moneylender so she could feed her young ones. And now she's so torn with regret, she can't sleep nights. You want me to get this memento back? Just so. I'd do it myself, only I can't show my face on the town square without the catchpoles kicking my arse. Steal her ring back from that usurer, Wolfram Bruda. You can pick your own reward while you're at it. He's so rich it ain't decent. No, dobře, není problém, takže mě čekej za chvilku zpátky. Prstýnek seženu. Ty vole, já jsem normálně odborník na prstýnky, kamaráde. Já už jsem těch prstýnků sebral, to ani nespočítáš. No. Takže páně, kde je ten, co má ten prstýnek, který on potřebuje zpátky? Okej, hele, on je tamhle vzadu. Počkej, cože? Co to tam bylo? To tam nebylo jako... Jo, stříbrný prsten. Okej, jdeme tam. Fofrem. Rychle, než nám uteče z té zadní uličky. Protože v té zadní uličce se to dá krásně, ty vole, využít. Tam bude málo lidí. A my ho tam pěkně, ty vole, obereme. Voškubem ho, ty vole, jak to. What's going on? Ticho tady, jenom probíhám. A.
Ale ne, teď... Proč? Proč se vracíš tam zpátky? Já potřebuju, aby jsi byl tady v té uličce. Když ty vole, tady bych se taky asi nepomohl. No tak. Za to, aby jsi šel někudy... Jo, prosím tě, já už jdu pryč, já si počkám na něj, až vyleze ven. Ale ty vole, tady na tom otevřeném prostranství... Tady mě někdo zblejskne, ty vole, raz, dva. Musíme si počkat na vhodnou chvíli a šáhnout mu do té kapsy. A co jsem udělal? Ale co jsem udělal pro Krista pána? Vždyť tady jenom chodím. Jo, počkej, on mě chce prohledat? No kamaráde, neexistuje, vole. Look here, it's all just a simple mistake. Naturally, I wouldn't search your good self. No to bych řekl, frajere, že mě nebudeš šacovat. Koukej táhnout, odkud jsi přišel. Ty vole, kam mi utek? No, vypadá to, že tady by to mohlo být bezpečný. Ticho tam! Kde je ten prsten? Oh, la, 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 la. Počkej, to nebylo ono? Jo, bylo, ty vole, už jsem se lek, že ten prsten nemáme. No, my jsme prostě absolutní frajeři, nejlepší zloději v kraji, jak už jsem říkal několikrát, nás prostě nikdo nedostihne. A že by nás jako chtěl šacovat nějaký strážnej, kdo ty si kurva myslíš, že seš jako, aby si mi šacoval kapsy? Frajere, neexistuje. To jsou moje kapsy, vole, do těch absolutně nikdo šahat nebude. Tak, pojď sem ty, vagabunde, mám to. Mám pro tebe ten prsten. Ha! That'll bring tears of joy to that poor widow. I hope you filled your own pocket while you were at it. Should help. You're a handy lad. You could be king of all the thieves in Rat's Eye. Pohodě, máš tam pro mě něco ještě? What else have you got for me? Something really special this time. There's a stuck-up cloth merchant from Ledechko who comes to Rat's Eye from time to time. The bastard claims poverty is God's punishment on us for our sins. I'd like to show him what God's punishment looks like. Now, if you were to lift his guild seal from his pouch, he'd never live down the shame of losing it once the guild gets wind of it. The mills of God grind slowly but surely, eh? And we'll help them along. As a reward, I'll get you something really wonderful. Just wait and see. No jo, frajere, jenomže já teďkom nemám cestu do Ledečka. I'm on it. Take care. Já se teď nepotáhnu někam úplně do hajzlu, jenom protože ty potřebuješ ode mě, abych něco ukradl. Což znamená, že tohleto my si necháme na jindy. A nebo to udělám někdy za kamerou, pokud vás tyhle ty díly s tou zlodějinou nebavěj. Ale... My tady máme ještě jednu věc. A to je naše Tereska. Takže my se teď vypravíme za Tereskou. Jestli náhodou nechce zajít někam ven, dáme jí když tak nějaký dáreček, aby jsme trochu podpořili její nerozvážnost. Protože určitě pěkný dáreček jí rozhodně pomůže k tomu, aby se rozhodla, jestli půjde s náma nebo nepůjde. Na další procházku nebo na další vejlet do hospůdky. Dát si nějaký dobrý gáblík, zajdeme někam, ty vole, kde je pěkný západ slunce, já ji hezky pohladkám po zádech, řeknu jí nějaký pěkný kompliment, no, a pak by mohla vlítnout ruka do rukávu, ne? Co říkáš, Teresko? Co? Myslíš, že to je dobrý nápad, či ne? Počkej, ale my bychom teda jako, když už chceme jít za Tereskou, tak bychom se krucinál měli podle toho taky oblíknout. Počkej. Kde já mám svoji... Kde já mám tu svoji vestu? Počkej, mě tady něco chybí. Mě tady něco chybí. Na to, abych se pořádně oblíknul. Jo, tady to je, už to mám. Dobrý, nic se neděje. Takže, my si totiž slíkneme tady ty vojenský hadry. Aby jsme nebyli ty vole za vocasa.
Necháme si na sobě pěkně jenom meč, prsten, přesky, kalhoty, boty. Tak. A vezmeme si na sebe samozřejmě něco luxusního. Tak. Teď konečně vypadáme jako fajný, pořádně bohatý, mladý chlapec. Takže, Teresko, já pro tebe něco mám. Stačí jenom jeden, nebudeme jí dávat víc těch prstenů. Ona stejně těch prstů moc nemá. Henry, a už jsme jí dali asi 4 ty prsteny. Takže, něco jsem ti přinesl. Díku, šperk, něco k pití. Já si myslím, že jí dám ten šperk. Oh, Hal, is this for me? This must have cost you a fortune, but I like it very much, thank you. You really mustn't bring me any more gifts like that, or you'll spoil me. Hele, já mám takový pocit poslední dobou, že já jsem jeden z nejbohatších lidí, ty vole, na tomhletom světě, Kingdom Come. Protože já mám ty vole přes 30 hadrů a nevím o nikom jiným, kdo by měl tolik peněz u sebe. No, každopádně, nepodnikneme něco. Would you like to get up to some more mischief? It was fun the last time. Yes, it was. I'm a bit surprised you thought so too. Although a girl doesn't get a chance to tend the wounds of a gallant defender every day. Shall we play blind man's buff? That's really what you Jasně. Want to do? Jasně. I know it's a game for children, but I always liked it, and I won't feel stupid playing it with you. Dobře, jdeme na to, na slepou bábu. Proč ne? Then follow me. Tak kam jdeme, Teresko, kde budeme hrát na tu slepou bábu? Ty si zavážeš oči a já budu šmátrat. Nobody will see us here in this barn. Are you shy? It's a game for little children. Of course I'm embarrassed. Well, adults play it too, you know. But only when they're drunk. No, my naštěstí ožralí nejsme. Ale jako nemusí to být jako, že to není pravda. Já mám u sebe vína dost, můžeme se opít do němoty. I'll cover my eyes. But they do say love is blind. Cheeky boy. But this is a game you won't be winning. I've got ears sharper than that. And I'm as stealthy as a cat. You'll never find me. We'll see. But if you leave the barn, you lose. Come here. Come on, spin me around. What are you waiting for? Blind I may be, deaf I'm not. Make a sound, and you'll get got. How does it go after that? It doesn't matter. Go and hide. I bet. Tak jak to uděláme, lidi? Jak to uděláme, lidi? Necháme se chytit nebo ji necháme chvilku vycukat a budeme se jí schovávat? Protože já nevím, jako dle mýho názoru, když podle mě chcete někoho zbalit, tak je důležitý nechat toho člověka vyhrát, nebo tu ženskou. Ale když budu chtít, tak tady budu klidně se schovávat týden a ona mě asi stejně nenajde. Just you wait. I'll find you. Nenajdeš, já jsem schovaná. Haló, tady jsem. Tady. Slyšíš mě? Where are you? Tady jsem. Počkej, ona je hluchá nebo co? Tady jsem. Ježišmarja, Jendo, co tady děláš? Já jsem jenom pískal, já jsem nečekal, že přiběhneš. Už tě mám. How come I didn't hear you? Oh no. I've left clothes out to dry. We have to bring them in before they get soaked. Počkej, já jsem jí chtěl nechat vyhrát. Jenom protože ale no tak, Jendo, uhni. Jendo, co tady děláš, pro Krista pána, uni! You'll have to put it by the stove to dry. Uni! Help me bring it to the hay. No jestli já ten úkol poseru, tak to bude pěkná ostuda.
Musíme pozbírat tady ty hadry, aby se to nepromočilo. Každopádně já moc teda jako deště nevidím. It's sopping wet. Not afraid of thunderstorms, are you? Not anymore. Shouldn't we spread the linen out? Henry, hush now. No, každopádně nám Jinda tady přišel zkazit náš šuk, což by se dalo říct, že jsi jen do pěkný kazišuk. Co ty tady sakra děláš? Sice jsem pískal, ale pískal jsem na Terezu, ne na tebe. Takže ty jsi sem vůbec neměl dorazit, podívej se, kde tady... To je ohromná nezdvořilost, Jendo. Každopádně, Terezku jsme dostali, takže úkol je splněn, je to naše milá... Splněná láska, takže Terezku momentálně už můžeme obdarovávat každý den, protože naší ženskou si musíme hýčkat a piplat, aby byla do krásy. Takže mám taky pocit, že pro dnešek máme splněno a uvidíme se zase u dalšího dílu, kdy konečně dorazíme do těch mrchojet, aby jsme vyšetřili, co se to tam sakra stalo. Takže mějte se pěkně závisláci. A pamatujte, že každý z vás má svoji cenu, takže hej rup a bye bye!